jsi byl odsouzen k smrti skrze ten hřích, ale skrze Ježíše Krista jsi přijal nový život. A nový život, co znamená? Nový život je žít nově, nebo po staru? Nově! Ty musíš žít nově, ten nový život, který Bůh pro tebe naplánoval a s jeho záměrem, Aničko. Pokud nevíš, jaký boží záměr prostě Bůh naplánoval pro tvůj život, no tak už prosím tě, dál nepokračuj. A poklikni před Bohem a řekni, Bože, jaký je záměr v mém životě? Co se mnou zamýšlíš? Co se mnou zamýšlíš, Bože? A Bůh ti to ukáže skrze své slovo. Modli se, čekej na Boha. Mnozí z nás neumíme čekat. A to je chyba. My jsme se nenaučili očekávat Boha. Já chci slyšet Boží hlas. Chceš ho slyšet v rámusu? Chceš ho slyšet, prostě když seš někde a nemůžeš se stišit? Začni slyšet Boží hlas, když se stišíš před svým Bohem. Když se podíváme do Žalmu 37. kapitola, takže Žalm 37. Prosím vás, vemte si Bible, naučte se spolupracovat s Biblií, protože nejenom spolupracovat, ale dostávejte Boží slovo do svého života, to vám bude posilou, to vám bude občerstvení a bude vám pomáhat na cestě s Bohem. Takže se podíváme do Žalmu, do 37. kapitoly. Takže 37. Žalm 37. Tam je napsán jeden důležitý verš pro tvůj život. Takže Žalm 37, 7. verš. Aničko, jestli to máš, můžeš přečíst. Já to přečtu. No. Stiš se před Hospodinem, čekej na ně. Amen. Takže Boží slovo ti přímo dává příkaz. Stiš se před Hospodinem a čekej na něj. Ty se musíš stišit před svým Bohem. Stišit se a čekat na něho. A čekat, až ti odpoví, jaký záměr je ve tvém životě. Pokud neznáš svůj záměr, tvůj život nebude takový, jaký má. Spousta z vás chodí pořád dokola, neví, co mají dělat, navštěvují jednu církev, druhou církev, třetí církev, jezdí na konferenci v Česku, třeba i do zahraničí. Ale já ti chci říct, můžeš sice jezdit po konferenci, chodit po církvi, ale pokud prostě neděláš to, co máš dělat, tak prostě Boží záměr nenaplníš. Boží záměr není ten, že jezdíš z jedné konferenci na druhé konferenci, tam si vyslechneš, ale Boží záměr je, aby si naplnil to, co Bůh po tobě chce. Samozřejmě konference, ta ti pomáhá k tomu, aby si duchovně rostl, aby si duchovně prostě načerpal, zrovna v tu chvíli, aby se setkal prostě s lidma, měl s nima obecenství, protože když je více lidí, je umocněná prostě Boží atmosféra, Bůh se tě dotýká. Je důležité, aby jsme vyhledávali společná setkání, takže konference tě má prostě vybídnout novým věcem, ta tě má pozbudit, ta tě má občerstvit, ukázat směr, Bůh si používá ty kazatele, kteří tam jsou, aby ti pomohli na té cestě. Ale pokud ty to neděláš ve svém životě a stejně nevíš hlavně svůj boží záměr ve svém životě, tak prostě ho nenaplníš. Jak chceš naplňovat boží záměr, když ani nevíš, jaký záměr s tobou Bůh má? To je nemožné. Vem si to, kdybys neměl záměr, že třeba dneska pojedeš do IKEA, co bys si dělal ten den? No nic, chodil bys si pořád dokola a do žádné IKEA bys nejel. Ty musíš mít prostě vytyčený cíl. Ty musíš vědět ten cíl, kam jít i ve svém životě. Někteří třeba mají sen, takovou vizi. Lidé mají, že třeba bude právník. Co musí udělat? On má cíl, ale on tu vizi musí naplnit. To znamená, musí navštěvovat různé školy, aby prostě mohl vykonávat toto zaměstnání. A proto musíš mít ten cíl prostě před sebou a naplňovat ho, modlit se a Bůh ti pomůže ho naplnit. Ale musíš ho nejdřív znát. A když ti Bůh ukáže třeba, že máš být kazatel, máš kazat a jezdit po celém světě, no tak víš ten cíl, víš prostě ten záměr ve svém životě, jak si tě Bůh chce použít. A pak se modli a pros Boha, aby ti pomohl ten záměr prostě naplnit a následuj prostě jeho ducha. Ale důležitý, aby se stišil před svým Bohem. Někdy si před lety, ještě krátce, když jsem vlastně přijmula Pana Ježíše, Pán ukázal jednu věc, že budu kázat.
že budu kázat prostě tisícům lidí. On mě to Bůh ukázal ve vizi. A já tu vizi vidím. A já když dneska kážu, ať už kážu na kameru nebo lidem, já tu vizi stále mám před očima. A já kážu. A v té době jsem si nedokázala představit, že vůbec budu kázat a vůbec Boží slovo. Ale já jsem to přijala, věděla jsem, co mám dělat, když mě Bůh ukázal, že prostě budu pastorem, že budu mít církev, že prostě budu mít velkou církev. No tak se toho držím. A prostě modlím se, Bože, prostě pomož mi, abych naplnila ten záměr, naplnila prostě vizi ve svém životě. Možná Bůh tě povolal jako evangelistu, že máš jezdit do různých zemí, kázat evangelium, jak je Reinhard Bonnke, nebo Daniel Kolenda, nebo další, ať kážou jakoliv, jsou i pouliční kazatelé. Prostě Bůh si používá lidi různě. Ale pokud ty nevíš, jak si tě Bůh chce použít, tak prostě nikdy nenaplníš ten Boží záměr. Nebo třeba Bůh chce, aby si jenom seděl doma, nebo seděla a prostě modlila se. To je hodně důležitý. Na modlitba všechno se rodí. Modlitba je vlastně porod. Nejdřív musíš se modlit, aby ty věci se prostě děly. A jsou lidi, kteří jsou určeni Bohem, aby se modlili. Jsou určeni lidi, aby chválili Boha, byli chváliči. Prosím tě, nedělej věci, které Bůh po tobě nechce, protože já ti chci říct jednu věc. V prvé řadě, jak to končí, budeš ty zraněný, budeš zklamaný a budeš plakat před Bohem, jak to Bože. Proč? Protože ty si děláš svoje věci a takhle to prostě končí. Mnozí dokonce, kteří si svou vlastní cestou odešli od Boha. Ale ty dnes se prostě rozhodně, já se stěším před svým Bohem, já budu hledat. Dokud Bůh ti neukáže, hledej, dokud Bůh ti neukáže. A buď spokojený, možná tě Bůh povolal, aby si seděl a modlil se a nikdo tě nemusí vidět. A ty chceš být vidět prostě, kde jsi na ulici, nebo kázat před tisíce lidí. Hle, Bůh má záměr úplně jiný ve tvém životě. Naplňuj to, co máš naplnit ve svém životě. Já vím, proč Bůh mluví skrze má ústa toto slovo. Já, než jsem vlastně začala kázat, já jsem byla člověk, který jsem seděl vzadu. Já jsem vůbec o to nestála, abych zaprvé kázala prostě lidem na veřejnosti, abych prostě kázala i na kameru, abych kázala lidem. Já jsem o to vůbec nestála. Já jsem byla člověk, který nechtěl být vůbec vidět. Já jsem seděla vzadu a říkám, Bože, já se budu modlit, ale to byla moje představa. A Bůh mi řekl, já nechci, aby si seděla vzadu, já chci, aby si stála vepředu. Já říkám, Bože, to nemyslíš vážně, jak já to udělám? No já jako člověk ne, ale Bůh může. Ale přijala jsem to, říkám, ano, Pane, ať se děje tvá vůle, jak jsem to přijala, tak prostě Bůh začal na tom pracovat. Dával mě ty příležitosti, kde jsem musela prostě vyjít a mluvit. A já jsem neviděla v tu chvíli, co. A Bůh mě učil, otevři ústa svá a já je naplním. Když jsem poprvé měla prostě mluvit před lidma, bylo to v Praze, tak jsem byla vyzvána, bylo tam 30 lidí na té místnosti. V životě jsem nemluvila před 30 lidma. Aleluja, sláva Bohu. A byla jsem vyzvána, abych šla mluvit, abych se šla modlit. A já jsem se začala modlit, mě tady se mě to svazovalo, to hrdlo. Já jsem měla strach. Ale Bůh řekl, běž dopředu a prostě modli se a mluv lidem. Já říkám, Bože, co já budu dělat? Úplně mě takhle bušilo srdce, úplně tak, že jsem to cítila. Znáte ten pocit, kdy vám takhle buší srdce, úplně strach, když se vám všechno svírá. A teď já jsem, ještě jsem měla strach, že to na mě lidi uvidí. A prostě měla jsem různý boje v sobě. Ale Bůh s tím nemá problém. Bůh s tím nemá problém. Tak jsem šla prostě dopředu. A Bůh mi říkal, otevři ústa svá, já je naplním. No tak jsem otevřela ústa. A Bůh začal mluvit skrze má ústa. A do dneška to tak je, že Bůh mluví skrze má ústa. Naučila jsem se spoléhat na něj, že on mě dá to správné slovo ve správný čas a ve správnou dobu pro ty lidi, kteří to potřebují slyšet zrovna v tu chvíli. Každý potřebuje z nás slyšet něco jiného. Ale Bůh ví, prostě co potřebuje slyšet Anička, která je tady. Bůh ví, co vy potřebujete slyšet. To, že jste si pustili tento záznam a posloucháte toto slovo, je proto, protože Bůh ví, že vy to potřebujete slyšet. To je do vašich životů. Jinak byste si tento záznam nepustili, toto slovo. A já se teď modlím, aby Duch Svatý vám pomohl
pochopí toto slovo a uchopit ho ve svém životě, aby připravil vaše srdce, vaše mysl pro slovo, aby mohlo zakořenit a přinést prostě ovoce do vašeho životu. Já se za to modlím, ať se tak stane ve jménu Ježíše Krista. Amen. Takže musíš pochopit Boží záměr ve svém životě, jak si tě Bůh chce použít. Víš ten Boží záměr, nebo ho nevíš? Možná děláš věci pro Boha a myslíš si, že to máš dělat. Znám i mnozí kazatelé, kteří třeba káží a mají být evangelisti. Někdy to je tak, že ty si prostě může se to spojit, z různé služebnosti se můžou spojit, neříkám, jak Bůh chce. Ale někdo třeba dělá tuto práci a má dělat jinou práci. Zjistí prostě, jakou práci a jaký záměr prostě Bůh vybral pro tvůj život. A pak uvidíš, budeš to dělat z lehkostí, budeš to dělat z radostí a Bůh ti pomůže. Neříkám, že nepřijdou těžkosti, ale Bůh ti pomůže a budeš mít v tom radost. Já v tom cítím radost, já prostě miluju, když můžu kázat. Já to miluju, já si to prostě užívám. Proč? Protože vím, že Bůh to naplánoval pro můj život. Proto to miluju. Ty to miluješ, co děláš, tak prostě máš to radost. A to je ono. Bůh svatý prostě ti pomáhá, máš to radost, užíváš si to. Když se rád modlíš, každý se máme modlit, ale jsou lidé, kteří se ještě víc modlí, jsou přímluvci. A pokud to mají prostě na srdci, jak se rádi modlí, když je výzva, modlete se tak, jo, já budu se modlit a teď třeba zhromáždí více lidí a budeme se modlit, má modlitební skupinu, amen. Proč ne, prostě děláš to rád, děláš to s chutí. Pokud to neděláš s chutí a neděláš rád, je to známka toho, že neděláš to, co máš dělat. Protože pokud to děláš z těla a neděláš to v souladu s Boží vůli, jsi frustrovaný. A Bůh chce dneska, aby si byl z toho vysvobozen, aby si nežil frustrovaný život, život zklamání, ale v radosti. Takže musíš se zastavit. Zastav se, prosím tě. Jednou mě jedna žena říkala, ty říkáš, furt musíš. Já říkám, musíš proto, protože to chci zdůraznit. Samozřejmě můžu se rozhodnout, že budu jednat jinak. Ale je pro mě nejlepší, když to udělám, proto používám toto slovo musí. Jakože to chci zdůraznit. Rozhodni se samozřejmě sám, já tě do toho nenutím. Ty jsi svobodná bytost, Bůh ti vydobil tu svobodu na kříži, je to na tobě. Ale pokud chceš naplnit Boží plán ve svém životě, jsou určité věci, které musíš dodržovat. Musíš se řídit prostě Božím slovem, Božím duchem, protože Duch svatý tě povede různě. Kdo nás vede? Kdo vede tvůj život? Vedeš si ho sám nebo tě vede Bůh? A Bůh vede skrze svého Ducha svatého. Boží slovo říká, že nás vede Duch Boží. Takže Duch svatý je ten, který nás vede. On je náš vedoucí, on je náš vůdce. On nás uvádí do všeliké pravdy. Je to Duch Boží. Takže Duch svatý ti pomáhá. Duch svatý ti odkrývá věci, které ty nevidíš. Duch svatý ti ukáže, co máš dělat v dané situaci. A pak už máš na výběr, buď to poslechnu, nebo neposlechnu. Když neposlechneš Boha, víš, jak se to projeví? Budeš zklamaný, budeš frustrovaný, budeš plakat, Bože, jak to? Ale když poslechneš Boha, budeš mít radost. Budeš mít radost, budeš žít v lehkosti. Já jsem kdysi před lety měla sen, že jsem lehce prostě vyjela do kopce. A vedle mě byli lidé, kteří takhle chodili a prostě jezdili na kole a tak dřeli a úplně jim všechno prostě pomalu padalo z nich a ještě prostě byli tak spocení a tak namáhali se do kopce. A pak když jsem jela z kopce zase z lehkostí a jela tam prostě další žena a tak strašně těžce na tom kole. A já jsem se o nich potáčela a říkám, co já to nerozumím. A říkám, Ježíš, já to nerozumím, co to znamená. Bůh mě říkal, ty lidi to dělají z vlastní síly. A ty se necháš ve svým duchem. A tak to je. Pokud děláš věci z vlastní síly, bude to těžký. Jsou mnozí křesťané, kteří říkají, je, ten život s Bohem, ten je těžký. Když se ho zeptáš někoho, jak se ti daří, o, mně je špatně a to je tak těžký život.
Proč? Protože nežijou ten život, prostě, který mají žít. To je známka toho, že nežiješ ten život, jaký máš žít, je to pro tebe těžký. Protože kdyby si žil ten život z lehkosti, měl by ses dobře. Neříkám teď, když přijde těžkost, prostě, že nepřijde nikdy, nebo prostě je to nějaký problém. Přijde, přijdou těžkosti, přijdou překážky, ale ty je překonáš z lehkostí. Protože Bůh je s tebou, ale když si vedeš svou cestu sám a jdeš po své vlastní cestě a nejdeš po Boží cestě, aleluja, tak pak prostě ta život je těžký a ta cesta je těžká a pak sebou taháš prostě různý břemena. Taháš prostě závaží, to tě stahuje dolů a pak je to těžký. Pak když se tě někdo zeptá, ty nechceš lhát samozřejmě, protože jsi křesťan, a řekneš, je to těžký, je to těžký, ten život s Bohem je těžký. No proč? Protože ty nežiješ, jak máš žít, ty neprosíš prostě Boha, aby ti pomohl, aby ti dal sílu prostě všechno překonat. Boží slovo říká co? Podíváme se do Filipským. Je napsáno v Božím slově, že máš si dělat starosti. Starosti jsou hřích. Starosti jsou pro tebe závaží. Takže Filipským 4. kapitola. Podíváme se. Podívejme se tam všichni. Takže Filipským 4. kapitola. Aleluja. Filipským 4. kapitola. Já miluji tuto kapitolu. Filipským 4. kapitola. Tam jsou úžasné verše pro náživu. A přečteme si 6. verš o tom měry. Netrapte se žádnou starostí, ale v každé modlitbě a prosbě děkujte a předkládejte své žádosti Bohu. Vidíš, tady je napsáno, netrap se žádnou starostí, ale co máš dělat? Máš v každé modlitbě, to znamená modlit se a předkládat to Bohu. Takže cokoliv přijde do tvého života, nějaká těžkost, máš to předat Bohu, nestarat se, ať je to cokoliv, ať už je to třeba výpověď z práce, nebo nemáš na nájem, nebo prostě tě opustil manžel, manželka, nebo rodina tě opustila, nebo se k tobě nechová, jak má. Bůh ti tady neříká, trap se, ale co ti říká, netrap se, nedělej si starosti, moje dítě, moje dcero, můj synu, dej to mně, předaj to mně, tvoji těžkost. Já ti chci pomoct, ale proč ti Bůh nemůže pomoct, je to, že ty si to držíš. Hodně lidí prostě si chce držet ty věci a dělat si je sami a to je ono. Pak je to břemeno a pak je to těžké. Ale Bůh ti říká, netrap se, důvěřuj mi. Bůh napsal do Bible, neboj se, jen věř. A proč to tam napsal? Protože věděl, že lidé budou mít strach, že ten strach prostě přijde, ale Bůh ti říká, neboj se, Aničko, věř, věř mě ve tvé situaci, já to změním, dej to mně, dej všechny starosti mně, předej mě to, Bůh říká, předej mě to, v každé modlitbě, v každé, to znamená nejenom v jedné modlitbě, ale v každé, každá je pořád, že, v každé modlitbě. Ale jak ty máš ten překlad, přečti to prosím. Jak je to prosím ještě jednou? Filipským 4. kapitola 6. verš. Přečteme si to. On už nemějí ten starost, ale za všechno se modlete. On se potřebuje prostě věčnosti Boha. A Boží pokoj přesahující všechno chápání bude středit vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši. Amen. Takže tady je, o nic nemějte starost. Jo. O nic nemějte starost, to znamená, nestarejte se. Jak to tam je dál, tento překlad, ještě čí? Ale za všechno se modlete. Nahlas ještě. Ale za všechno se modlete. Za všechno se modlete. Za všechno se modlí. Vidíš, za všechno se máš modlit. Za tvoje starosti, to znamená za všechno. Nejenom za něco, ale za všechno. To znamená za všechno se modlí. Dál můžeš číst? To se potřebuje prosté věčnosti Boha. A Boží pokoj přesahující všechno chápání bude střežovat srdce i mysl v Kristu Ježíši. Takže potřeby. Ještě jedno potřeby, ještě jedno to přečtí a víc nahlas to přečtí. O své potřeby prosté, věčnosti Boha a Boží pokoj přesahující všechno chápání bude střežit vaše srdce tak, i mysl v Kristu Boha. Ježíši. Proste Boha. Ale ne. Takže máš prosím. V
každé modlitbě. Každé, to znamená neustále. Prostě předávat tu těžkost. A pak přijde co? Pak přijde trápení do tvýho života.